Tak jo, tak vás tady všechny zdravíme. Dobrý den, ahoj. Dobrý den, moc děkuju, že je vás tady tolik a tobě děkuju za pozvání. No, já jsem samozřejmě moc rád, že jsi za námi dorazil. A není to poprvé, což si taky cením, že jsi za námi dorazil vlastně svým způsobem už po třetí, ale tady na Prague Car Festivalu se vidíme po druhé. Tady jsem byl loni, nevím jestli jednou nebo dvakrát a fakt jsme se viděli v Ostravě v Trojuhelí. Ano, ano. Loni to bylo jednou a jestli si to pamatuju dobře, tak si tady byl dokonce jako obecně poprvé a tak nějak si měl možnost tu akci navnímat. Já jsem tady byl obecně poprvé, ale byl jsem tady, když to tady nově postavili, když mi bylo asi 18 a byla tady výstava jako klasická autoshow, jako takový ten takže klasický tak autosalon. Pět let zpátky. Prodejců, no, tak přesně. Takže a od té doby jsem tady nebyl a musím říct, že ta akce je teda neuvěřitelně obrovská, je tady plno zajímavých aut a obrovské množství skvělých lidí, takže děkuju za pozvání. A má to teda ještě háček, jsem trošičku... Ještě mám malinký zbytkáč, takže se tady spravuju, tak se velmi omlouvám. No, já bych to uvedl na pravou míru. Tomuhle, téhle hodnotě se nedá říkat zbytkáč. Realita je taková, že včera probíhalo na hradě výsostní jednání galaktických mezivůdců. A jak si to úplně nedopadlo? Je to tak, tak včera jsme slavili nejdůležitější svátek vůbec v roce, i když si to málo lidí asi uvědomuje, tak včera bylo 104 let výročí vzniku republiky, tak pro mě je to významný svátek, protože jsem velký vlastenec. A takže podle toho jsem dopad. No. Takže i proto jsme si dovolili zvolit takový, řekněme, nestandardní, lehce komfortní až přátelský režim tady s lahvinkou nealko proseka na stole, tak snad nám to odpustíte. My se tady budeme snažit udržet nějakou rovinu toho rozhovoru v tom elegantním stylu. Kdybychom to přeháněli, tak po nás třeba něco hoďte. Pokud možno něco, ne úplně, co nás rovnou vypne, ale spíš to bude jenom jako varování. Já jsem chtěl navrhnout, hoďte po nás něco alkoholického, ale to by bolelo, že jo? Tak. Asi tak, asi tak. A když se vrátím k tomu Trojuhelí, říkal jsi, že jsi byl vlastně u nás letos v Trojuhelí, jde vidět, že za tu dobu, co se točíš kolem aut a teďka poslední, řekněme, 2-3 roky možná, co se tak nějak více aktivně objevuješ i na sociálních sítích, tak ti docela razantním způsobem roste jako fanouškovská základna. A jak ty to vnímáš? Byl tohle vlastně jako tvůj záměr v době, kdy jsi šel do nějakých těch prvních podcastů, kdy jsi zakládal ten Instagram v nějakém tom režimu a tak dále? Tušil jsi, že to může přijít do téhle fáze, že tak, jak tady pak spolu procházíme, takže jako co dva kroky si s někým děláš fotku, lidi jsou rádi, že tě vidí, lidi jsou rádi, že tě poznávají a tak dále. Čekal jsi, že se tohle stane, nebo jako to tak nějak jako přišlo přirozeně? Mně se spíš změnila trošku ta fanouškovská základna, ale někdy třeba v roce 2008, tak se o mě začalo hodně psát třeba v časopisech, jako je Týden a tak dále, nebo v Hospodářských novinách, anebo jsem dělal hodně rozhovorů do televize a potom, jak jsem závodil ve Formuli, tak to zase bylo třeba na České televizi. Takže se spíš jenom měněj ty způsoby, jakých druh fanoušků mám a kde je potkávám. Ale v podstatě myslím, že takových posledních 12 let se mi to děje, ale teď je to samozřejmě intenzivnější, protože před pár lety jsem se rozhodl, že začnu, nebo že přestanu odmítat ty rozhovory, že přestanu tajit třeba i svoji garáž a tak dále, takže jsem to začal trošičku odhalovat. Do toho samozřejmě jsem se skamarádil s Kozou Bobkovem, to taky odstartovalo další ten směr, kterým se to jako rozvíjí a vlastně za to může paradoxně cenzura, jo? Protože mě začali před 3 rokama strašně blokovat Facebook a už mám tam asi 30. měsíční ban, takže fungují jako Filip Turek prezident na Instagramu a ten Instagramový profil mi na jaře ten původní zrušili, smazali, jo, kvůli tomu, že jsem, já mám svůj politický pořad na YouTube, na Vox TV a já jsem udělal asi půlhodinový rozhovor o tom, že neexistuje 50 pohlaví a tak dále a prostě asi 50 tisíc feministek se rozhodlo, že mě prostě vyvraždí z kybernetického světa a vyhladí a zmizí. A ono se jim to jako do určitý míry povedlo, takže... Hele, ono si to stejně zasloužil, být takhle neprogresivní v téhle době, jako to se fakt jako nehodí. Já jsem naopak dělal test a zjistili jsme, že jsem dobrý feminista, že se mi líbí, když holky nenosejí podprsenku třeba, což samozřejmě... To je součást toho, ano. No. Ne, samozřejmě asi vy, co Filipa znáte,
tak víte, že tady to všechno můžete brát tak trošku s nadsázkou, že asi není třeba se hned jako urážet, odcházet nebo něco, nebo po nás házet naopak něco tvrdého a těžkého, aby nám to dalo zabrat. Jenom teď mi tak napadá, když vidím, kolik vás tady všude stojí, tak jenom prosíme opatrně na ty auta, ať na nich pokud možno jako nesedíte, nestojíte, ať se jim v rámci možností nic nestane, protože jsme rádi, že nám to majitele sem přijeli vystavit a budeme rádi, když ve stejném stavu, jak přijeli, tak pokud možno odjedou i domů. Tak jako děkujeme za to, že budete trošku dávat pozor. No a k tomu banování, to je teďka docela takový trend, je to docela věc, která se jako rozmáhá všemi směry, že spousta lidí, kteří nějaký názor projeví, tak jsou banováni a mažou se účty a tak dále. Já jsem zvědavý, kdy přijde Koza s tím, že přišel o účty, protože ten si myslím, že taky ty hrany jako olizuje standardně. Ale David, Koza má prostě úžasný politický názory, ale nikdy je nikde neventiluje. On o tom prostě nemluví a dělá to z toho důvodu, aby mu tohle to podle mě i neudělali a protože chce být apolitický. A myslím si, že to je poměrně rozumný postoj, protože pak máš klid a i když máš třeba na YouTubeovém kanálu nějaký sprostý výrazy nebo nějaký kontroverznější věci, tak to nemá tendenci, nikdo nemá tendenci tě tisíckrát nahlásit, aby si zmizel z toho YouTube. Takže vlastně ten problém není nějaký jako třeba vulgárnější obsah. Problém je vyložený, když je někdo nějak jako politicky vyhraněný proti dnešní politické korektnosti nebo proti tomu, co se děje v Evropské unii, že nám tady chtějí zakázat výrobu a prodej aut se spalovacíma motorama, což tady asi štve vás úplně všechny. A vlastně kamkoliv přijdu, tak mám pocit, že to všem lidem strašně vadí. Ale stejně ta Evropská unie a všichni se chovají tak, jako, že to je proti vůli lidu a že prostě nějakým centrálním způsobem chtějí ovládnout naše životy a zakázat nám auta se spalovacím motorem a zakázat nám, nevím, maso třeba a takovýhle věci v budoucnu. Takže myslím si, že to plno lidí nerozdýchá, že se ten jakoby režim musí nějak změnit. Nebo... Já si myslím, že tam je určitá výhoda v tom, že jakmile se začne lidem něco extrémně tlačit, tak o to více pak oni začnou šponovat. Že kdyby tady tahle jako ten zákaz těch spalovacích motorů měl vyplynout v příštích 50 letech nějakým přirozeným vývojem, tak by se to pravděpodobně třeba i stalo. Ale tím, že oni se teďka rozhodli stanovit datum a teď se předhánějí o to, kdo to datum nastaví dříve, tak ta vlna toho odporu podle mě roste a bude čím dál tím jako výraznější a tím pádem tam ty třecí síly budou vznikat a tím pádem celá tahle věc se bude ještě, uvidíme vlastně, jak se to vyvine, protože všichni víme, že dneska nejde říct, co bude zítra. Ta doba se poslední dobou mění čím dál tím rychleji, ať už na politické scéně, automobilové scéně a říct teďka, že v roce 2030 bude něco vypadat takhle a takhle, je podle mě docela jako sci-fi. No. Hele, oni to udělali a je to oficiálně schválený zákonodárci z Evropského parlamentu, že v roce 2035 si nebudete moct koupit auto s motorem, se spalovacím motorem. To znamená, budete si moct koupit auto na vodík, elektromobil a tak dále. Všichni víme, že ty auta jsou problémový, že jsou velmi drahý, to se asi samozřejmě změní, ale má to být evolučním způsobem a nemá to být prostě řízený nějak zhora. A já si i troufám říct, že ten Green Deal, jehož je tohle součástí, tak už teď se úplně změnil za posledních půl roku a myslím si, že se buď EU úplně přetransformuje, nebo se i kvůli takovýmhle věcem může fakt rozpadnout. Což může být velmi nebezpečný. To může. A jak říkáš, už teď se to mění zásadně v průběhu jako měsíců a na to, že mají plány v řádu let až... Já ti naliju, tak s dovolením dáme jako lehkou pauzu. Nemůžeme riskovat, že by hladina v nádrži klesla pod únosnou úroveň. No, rozhovor v tomhle stavu jsem asi ještě nedělal, doufám, že nemelu úplný blbosti, fakt když tak mě nějak něco po mně hoďte. Jo. Ale pro mě je to taky premiéra, doufám, že nás za to pak nevypískají. Spíše si myslím, že jenom jsem ještě chtěl říct, mi teď došlo, že vlastně za náma běží projekce tvých velkopovozů. To je, když jsem byl v Ostravě vlastně na Trojhalí, tak jsem přijel. Jo, to je Imperial LeBaron, prezidentská limuzína po africkém prezidentovi, to je moje garáž. V Žabkách tam sedím, koukám na doutníky. Teďka jsem z toho poprvé, už se známe nějakou dobu, a já jsem teďka poprvé viděl z té garáže fotku, kde je vlastně vidět jako křesílko po sezení a tam v řadě takových 6 až 7 aut. Viděl jsem tam Imperial, viděl jsem tam Astona, viděl jsem tam Jaguara. Lagonda tam je, jsou tam 4 nebo 5 Aston Martinů, je tam první vyrobený XJRS, tady stojím, Piráti nám krásně začali opravovat pražskou dopravu, tak stojím s Lagondou hodinu v zácpě na barandáku, to jsem myslel, že tam někoho zabiju.
Naštěstí teda chlazení funguje. Tady je Formule Renault 2-litrová, Aston Martin DB7 Vantage prototyp, to je nejstarší 12-válcový Aston Martin na světě mimochodem. Tady jsme s Richardem, který tady má Chiron. Chiron a dokonce Richard tady dneska bude taky mít rozhovor. Máme ho v 16.30, takže pokud tady ještě zůstanete, tak se pak za námi můžete zastavit i na rozhovor s Richardem. A vlastně, když už jsme tady zmiňovali Davida alias Kozu Bobková, tak s ním to máme ve 14.30. Takže jenom tak, když tak to všechno uvidíte v programu. A mě si zaujalo s tím, s tou garáží, protože já jsem věděl, že nějaký takový prostor máš, ale nevěděl jsem, že je to tam opravdu udělané takovým tím jako sběratelským krásným způsobem, kdy to vypadá pomalu jako showroom a zároveň je tam ta sedačka. Jak často se ti podaří si tam zajít a relaxovat tam, jako užívat si ten pohled na ty auta? Musím říct, že tam trávím opravdu mnoho času, ale ještě jsem se tam nenaučil úplně relaxovat, jak bych si přál, protože já mám v hlavě na těch autech, co všechno je na nich potřeba udělat. A vlastně jedno auto se doservisuje, doleští, nakrémuje se kůže, ošetří se gumičky ve dveřích, v oknech, silikonovým olejem a jak se to dodělá, tak se zase začne dělat další to auto. Takže jestli chcete někdo sbírat auta a chcete to dělat smysluplně, hlavně těch aut nemějte moc, mějte 2, 3, možná 4. Jakmile je to už kolem 10 aut, je to opravdu náročný, nejenom na peníze, ale je to náročný jako psychicky. Pokud k tomu máte osobní vztah a nemáte vyloženě personál, který to anonymně pro vás celý zařizuje na klíč, což stejně nechcete, protože když ty auta milujete, tak stejně řešíte každý ten krok s těma lidma, co to pro vás dělají, takže vám to bere hrozně moc energie. Takže fakt doporučuji, nekupujte si nikdo 10, 20, 30 aut ještě ve špatném stavu. Jsou lidi, kteří pak končejí opravdu pomalu sebevraždama nebo na ulici, úplně to sežere. Takže jestli chcete sbírat auta, kupte si jedno, druhý, třetí, čtvrtý a s tím skončete. Je to opravdu jinak nesmysl. Teď si možná docela dobře načal takovou další tematickou věc. Poslední dobou celým světem zmítá slovo investice. Všichni řeší investování. Nejde přehlédnout, jak brutálním způsobem rostou ceny některých aut. Máme tady krypto, máme tady prostě akcie a všechny tady tyhle věci, trhy lítají nahoru a dolů. Když teda pominu teďka krypto, které mimochodem vím, že máš taky rád, a pominu všechny tady tyhle jiné alternativy, když se budeme bavit konkrétně o autech, a měl by si teďka bez, řekněme, nějakého zásadního omezení v budžetu mít možnost si koupit, případně nechat pouze 3 investiční vozy s vidinou nějakého, řekněme, 20-letého horizontu, nějakého, jako, nechci říkat extrémního zhodnocení, ale jako zajímavého zhodnocení. Co by to podle tebe bylo? Já vím, že to je jako taková jako hodně sci-fi predikce, ale čistě jako na tvém osobním pohledu. Já na to v podstatě ani nedokážu úplně odpovědět, protože já se tímhle neřídím. Já jsem byl přesvědčený, že auto je nejlepší investice v roce 2008 až 2013. Nebo 2006 až 2013 byly všechny klasické auta, youngtimery, oldtimery, nejlepší investice na světě. Dneska, tím, že už se o tom všude mluví, a že už ty ceny jsou úplně vyhypované, tak už to prostě není pravda. A rozhodně nemůžete na auto koukat jako na investici, musíte na to koukat jako na svůj sen, který si chcete splnit. A musíte si auto koupit srdcem, takže se vám líbí. Když byste byli racionální a chtěli jste si koupit pouze investiční auta, každý vám řekne Ferrari. Ferrari je největší jistota, když si nakoupíte do garáže klasický Ferrari, tak ta hodnota bude jenom růst. Jenomže to Ferrari tam bude stát 10-15 let, to garážování vás bude stát strašně peněz a ty auta jsou poměrně křehký, takže každých 5 let, i když to auto nejezdí, tak z něj pomalu musíte vyndat motor, udělat rozvody, udělat hromady věcí, které jsou velmi drahé a aby to auto si udrželo ty certifikáty a všechno, tak nakonec, když spočítáte inflaci a všechno, tak třeba kvalitní německý auto, nějaký klasický Mercedes nebo klasický BMW, nějaká stará M5, M3 může být mnohem lepší investice než Ferrari, který už hrozně moc vyrostlo s cenou. A M3 nemyslím E30, to samý. BMW M3, E30 je absolutně přehodnocený auto, který těch dnešních 80-100 tisíc euro, kolik stojí, tu hodnotu prostě nemá, protože ho můžete srovnat s M5, E28, E34, která je mnohem lepší auto, má i vlastně jako z mýho pohledu zajímavější historii a použitelnost a to auto stojí půlku. Takže vlastně, když tady tohle říkáš, tak já jsem teda neměl možnost jet s E30, M3, takže je to teďka taková jako spíš věc do slechu, ale měl jsem možnost jet s nějakou 2,5 a tak dále
A bylo mi řečeno, že ona ta E30 M3, byť teda jako má neskutečně kultovní vzhled, je prostě děsně sexy a krásná, tak ne, prý jako není až tak extrémně brutálně skvělá, jak by se možná dalo čekat jako. Je to řidičsky fenomenální auto, ale prostě to nejede. Prostě to má 220 koní a jako já jsem vyrůstal na BMW, protože prostě to byla nejlevnější cesta, jak si zlomit pánev v ostrom, nebo si prostě utrhnout čelist, prostě spadnout do příkopu, tak vždycky nejlevnější cesta, když mi bylo 15, tak bylo koupit si E30 Bavoráka s 2,5 litrem a prostě si nechat zadrátovat hubu na půl roku. Tak to byl můj takový životní styl a vlastně ta 325 se 143 kW jede v podstatě skoro stejně jako ta M3, která stojí dneska ty 3 miliony, což je úplný nesmysl. Takže já jsem to auto si dřív nekoupil třeba za 280 tisíc korun, protože mi to přišel nepoměr, protože za 50 tisíc korun šla koupit 325i, která měla jakoby ještě lepší průběh krouťáku. Jo. Takže obávám se, že asi lidi, co jsou úplně fanatici do E30 M3, tak je úplně nepochválím. Na druhou stranu, vy co jste tady, tak jste všichni fanoušci a nadšenci a milovníci aut, máte to rádi. A většinou ty E30 M3 jsou dneska v garážích takových sběratelů. To jsou takový pánové, který mají prostě jenom hodně peněz. Vydělali obrovský prachy a chtějí je investovat a uložit do něčeho, co je podle všech mainstreamových automobilových jakoby časopisů a všech tabulek jako nejlepší investice. Ale opak je pravdou. Ty auta už tak vylezly, že nemůžete se koukat na to, že to auto rostlo každý rok o 30% nahoru, že to je nejlepší investice. Ty auta už stagnujou. A pokud chcete nejlepší investici, tak si kupte hezký starý AMGčko, hezký Mko, ale nekupujte si takovýhle profláklej auták za cenu bytu. Je to prostě nesmysl, ty auta spadnou, je to bublina a některé modely jsou vyloženě přehodnocený. A bohužel neplatí to, že cena neodpovídá tomu, jak je to auto dobrý. Kdyby to tak bylo, tak samozřejmě F40 Ferrari je prostě dražší než LaFerrari. Není to tak. Prostě lidi, kteří se v tom nevyznají a mají hodně prachu, tak určují ten trh, který je tímhletím zdegenerovaný. Takže není to tak, že čím je auto dražší, tím je lepší v principu. Jasně, no. Ono zrovna jako srovnávat extrémně vymakanou moderní techniku LaFerrari s F40, to prostě nejde jako technika. No tak dobře, tak LaFerrari je plný baterek, jo? Chceš ale řešit na autě baterku, která stojí několik milionů? To nechceš. Každých 8 let, tahle blbost. Za 2 roky vydrží baterka asi 6 hodin. Jakou máme jistotu, že ty baterky v těch hybridech nebo v těch elektroautech, navíc v těch super drahých, budou mít větší životnost než je 8 let třeba? Tak ony ty příklady už teďka jsou, už se dá dočíst, kdy někoho potkalo nějaký jako hybrid, nějaká výměna baterky v hodnotě dvojnásobné aktuální hodnoty auta a tak dále. Takže ty příklady už se stávají a myslím si, že toho bude jenom přibývat. A když jsme se bavili teďka teda o tom, že ty starší kousky, které už jsou třeba přehodnocené, už možná nemá až tak smysl kupovat. Co si myslíš o tom, že si dneska někdo koupí poslední nové C63 s 8válcem, protože teďka, jak se říká, přichází doba downsizingu v extrémním měřítku, nové Mercedesy AMGčka jsou už většinou 2 litry. A může být tohle z pohledu jakoby toho, že za 10-15 let by tohle mohly být jako takové ty poslední plnokrevníci jakoby s moderní technikou, s funkčním systémem, nebo je to nesmysl a myslíš si, že ty auta jako úplně tu hodnotu mít jako do budoucna nebudou? Ta auta, co si dnes lidi kupují s tím, že to je poslední atmosférický auto a poslední 8válec a poslední 12válec. Final edition Mercedesu, že je 20krát no, v řadě. No, tak ale bohužel ty modely už jsou po 2 nebo po 3 generace mnohem méně kvalitní, než byly ty modely, na kterých to vzniklo. Takže když vezmete 12válcový Mercedes z 90. let, tak je to 100krát kvalitnější auto než 12válcový Mercedes z roku 2019, který si teď někdo kupuje do garáže a myslí si, že to vystřelí s cenou. Já říkám, je to nesmysl, jsou to prostě lidi, kteří vydělali velký prachy a myslí si, že ty peníze jako schovají velmi inteligentně do nějakých aut. Dějiny se neopakují, ale dějiny se rýmují. A v 92. 90. roce lidi 2 roky čekali na Testarossu a přepláceli Ferrari Testarossa, že dávali prodejcům peníze navíc, aby jim to auto prodali. A to samý ty blbci dělají dneska. Že uplácejí prodejce ve Ferrari, aby mu nechal auto. Samozřejmě se stalo to, že ta Testarossa potom 20-30 let nešla prodat za cenu nový oktávky nebo za cenu novýho Superba. Takže
jsou to takové bubliny ekonomické. Říkám, bohužel ty ceny těch aut neurčujeme my tady, co ty auta milujeme, ale určují to prostě pitomci s obrovskou hromadou peněz, který to kupují vyloženě jako investici a předhánějí se, kdo do toho nacpe víc prachu, a ono jim to pár let funguje, pár let oni se mezi sebou vyšpičkují ty ceny, pak je takový jakoby vákuum, ty auta najednou nejdou prodat a potom se prostě děje to, že to je strmej pád několik let. Když máte potom auto na prodej 2-3 roky, tak samozřejmě ta cena je úplně jiná. Takže ten trh je přesycený a i přesto, že nám hrozí zákazy výroby aut se spalovacím motorem, tak lidi chtějí pořád nový a moderní věci. Já to osobně nemám, ale 90% trhu si žádá každých pár měsíců nový model. Každou chvilku chtějí něco nového. Auto musí furt vypadat nějak nově. Takže buď jsme milovníci klasičtějších aut a chceme 20-30 let starého Jaguara nebo Bavoráka nebo Mercedesa nebo Mazdu nebo Hondu. Pokud takový nejsme, tak chceme, bohužel ten druhý protipol je, že ty lidi chtějí úplně nový auta, a BMW třeba s tím přišlo už před 10-15 lety, že každých půl roku přejmenovává auta, dělá nový řady, už máte dneska BMW 1 až 8 nebo kolik. To dřív vůbec nebylo, že jo? Byla trojka, no, pětka, no. Pak když existovala sedmička a nad tím byla osmička, jak to bylo něco úplně magického. Dneska, kdyby udělali jedenáctkový BMW, tak se tomu nikdo nebude divit a nikdo se nad tím ani nepozastaví a nikdo ty auta ani od sebe nerozezná, protože prostě chrlej nový a nový modely, a stejně každýho z nás nakonec z těch nových aut zajímá jenom nějaká M2 nebo něco takového, což bychom tady asi všichni chtěli. Ale všechen zbytek je prostě odpad, vytisknutý na 3D tiskárnách, a ty auta za 5 let se rozpadnou. Za 20-30 let ty auta nebude nikdo opravovat, nikdo je nebude renovovat. Možná tu M2 v manuálu, možná. Tam je paradox ten, že s tímhle vývojem to asi dospěje do doby, kdy vlastně interiér už bude vždycky jenom celý jeden velký displej a měnit se bude jenom ten grafický interface. Jo, takže v jeden rok bude vypadat modře, druhý rok bude vypadat fialově a maximálně si na nějakém App Storeu stáhneš jako upgrade jako interfejsu, ale jinak jako tam prostě na těch displejích pravděpodobně už jako moc nebude co kouzlit. No, no, je to i komický, jak vlastně ty výrobci těch aut nepochopili, že ta velká obrazovka není, nebo výrobci to pochopili, ale lidi to nepochopili, že to není nic dobrýho, nic hezkýho. Když se podíváte, dneska existuje jediný výrobce, který si furt dává záležet na tom interiéru, který je propracovaný z těch jednotlivých tlačítek a budíků, to je Pagani, a nějaký další drobný jako výrobci, který opravdu nechávají frézovat každý tlačítko v tom autě, aby bylo, když na to tlačítko šáhnete, že z toho kovu, jak když vypadá, že je hliníkový to tlačítko, jak je hliníkový. Já jsem si koupil nový Mercedes, nevím, SLO, to teď už předposlední, do nedávna poslední model, a ve 100 000 kilometrech najetejch u pár let starého auta se začaly odlupovat ty nálepky hliníkový z toho interiéru, z těch tlačítek. Že vlastně to tlačítko vypadá hliníkový. Takže není hliníkové. Ale je na tom prostě folie hliníková ve skutečnosti. To už je docela a tohle extra. Vám dělá jako Mercedes ze svojí skoro vlajkovou lodí, takže říkám, ty auta jsou prostě strašná bída, jo. Prostě dobrý jsou auta, které už se dneska moc nevyrábějí. A z těch nových aut, já nevím, jestli vy máte ty sny, že byste chtěli to nový auto. Já si myslím, že ty sny máme všichni, ale ono je to tím, že to nový auto neznáte a že jste si ho ještě jako nevyzkoušeli a nemáte ho. Já bych vždycky všem lidem přál, aby si splnili všechny svoje sny, protože by zjistili, že ty jejich sny nejsou úplně, neodpovídají tomu, že není to prostě tak skvělý, jak si představujete, že by to skvělý bylo. Vy to vidíte v tom časopise, ty novináři jsou z toho úplně hotoví, protože samozřejmě uplácejí na nějakých rautech a automobiloví novináři jsou hrozný prostitutky. Vůbec je neposlouchejte, to, co melou v autech, jsou úplný kraviny. Počkej, oni tady někteří můžou být v tom davu. Tak a jako určitě to budou i moji kamarádi, někteří z nich, ale já je mám úplně na salámu, jo. Takže, říkám, automobilový novinář je prostitutka, která vypráví o tom, jak je všechno úplně super, protože ty frajeři ho pozvou do Švédska, tam ho týden krmněj, on jim tam to auto může úplně kurvit, může se tam každý den ožírat, může tam každý den jíst a oni mu to celý zaplatí. Jasně, že potom napíše, že to nový BMW nebo že ta nová Audi je úplně dokonalá, napíše vám o nový Audi, že umí driftovat. Já si myslím, že umím driftovat možná i tady s tou lahví, ale prostě když se svezu v Audině, tak prostě vidím, že driftovat neumí žádná, jo, prostě až na úplný výjimky, tak z těch civilních Audin prostě driftovat neumějí. A vy to vidíte v tom časopise, jak on to ten frajer urve, oni to vyfotí a vy máte pocit, že tam jezdí nějakým jako super slidem. Když to točej, 10x projede zatáčku, jednou jí projede nějakým jako hezkým slidem a vy pak máte pocit, že si koupíte novou Audi RS a ona vám bude jezdit bokem a zároveň bude čtyřkolka a zároveň bude mít motor v předním nárazníku a vůbec to nebude vadit.
Mně to mimochodem připadá, jako kdybyste šli nakupovat a do toho nákupního vozejku si tu vodu dali takhle úplně dopředu. Jo. Tak si jim pak zkuste zatáčet. Asi dobré přirovnání může být. Hele, zmínil jsi M2 novou. Ta docela zbudila teďka jako takové kontroverzní jako reakce u publika. No jasně, protože je hnusná, že jo, ale Bavorák musí být hnusnej. Tak jako, no, celkově se poslední dobou o BMW a designerech jejich jako říkají různé věci vzhledem k tomu, co vypouští, jako to nové i XM. Myslíš toho Bobra? Úplně na rovinu, já jsem strašný purista, ale umím předestřít realistický pohled. Já mám Bavoráka E38, vyrůstal jsem na E34, na E30 a na starých Jaguárech, samozřejmě mám starý Jaguáry, Astony, takovýhle auta, starý Mercedesy. Ten trh, když přišel Bangle v roce 2003 s E60, E65 a tak dále, prostě nový pětky, nový sedmičky, potom v roce 2000, pro mě ta značka v ten moment skončila. Pak tady máme Kozu, který E60 miluje, kvůli tomu desetiválci. A pak tady máme trh, kdy prostě Banglova generace aut, BMW, se prodávala třikrát až čtyřikrát víc než do Bangla. Takže my, co milujeme čtyřvoký Bavoráky starý, tak jsme tady takhle v tom kroužku, jo, možná. Ale ta Pipka, ten manažer, co si jde koupit to nový auto, tak chce ty bobří ledvinky tam. A to tak prostě bude i teďka, no. Chtěli ty nádory, co na tom autě dělali, že jo, lidi milujou X6, to je nádor, to auto vypadá nádor. Lidem se to líbí. Trhu se to líbí, mně se to nelíbí. Ale můj názor není důležitý. Důležitý je, co lidi kupují, bohužel. Když jsi zmínil tu E60, tak zrovna musím říct, že v M5 E60 jsem měl možnost nějakých jíst a to auto jako je, jak ty bys řekl, poctivá kremace, podle mě. Jako. Ten zvuk je prostě za mě úplně krásně připodobnitelný formuli. Ten motor vlastně byl vyvinut na základě jakoby údajně jako F1. Samozřejmě má to úplně jiný vrtání, jiný zdvih. Jasně. Nemá to s Formulí 1 nic moc společného, ale základ toho bloku, ta klika, ta vysokootáčkovost byla konstruovaná frajerama, který v té době dělali BMW Sauber, jak se jmenovalo. Takže určitě ano, a říkám, E60 je jedno z těch aut, který je tak strašně hnusný, ale má tak skvělej jakoby motor, že vlastně já bych byl schopný si třeba 60 M5 koupit nebo 61, i přesto, že když jsem to auto viděl poprvé na dílně, protože mám, že jo, kolegy, kamarády, servis, ano. Tak mě přivedli k nějakému rozebranému autu zepředu a říkali, co to je. A říkám, no to je Hyundai. Oni říkali, ne, to je nová E60. A říkali, to vyrobili postižený děti v Bangladeži. Nebo jako, to není možný. Takhle to auto prostě vypadá rozebraný. Ale pak si do něj sednete a jezdí úplně skvěle. A to jsou všechny nový auta. Když je vidíte rozebraný, tak si říkáte, to není možný. Nic odpornějšího být nemůže, ale ono to prostě funguje. Díky moderním technologiím, díky tomu, že se na všechno dělají počítačové programy, že se všechno řídí softwarově a velmi, velmi automaticky a chytře, tak ty automobilky mají problém a vám tam dát normální navigaci, to je taky něco neuvěřitelného, navigace v autech, že jo, že nikoho, my si myslíme, že nikoho nenapadlo, aby se spojili s Applem a řekli, dejte tam normální navigaci, která nebude retardovaná, že jo. To tak není. Oni zaplatí miliony eur do vývoje dementní navigace v roce 2004 a oni chtějí prodávat co nejdýl, aby se jim ten vývoj jakoby zaplatil, aby ty manažeři si mohli odfajfkovat, že to dobře udělali. Takže nová auta jsou retardovaná čistě ze systémového důvodu. Mně tohle přijde trošku extrémní, protože já jsem si loni koupil, udělal jsem si radost, koupil jsem si nové auto a ono to tu navigaci vůbec nemá. To jsi skoupil správný auto asi, no. No, to navigaci tam... Koupil? To Camaro mám. Camaro nové. Camaro, no. Teď jsem měl tu čest, že jsem řídil Camaro s Kozou. A normálně jsem nemám na to hezký názor, asi o to radši nebudeme mluvit. Ale mi to nevadí, já jako musím říct, že jsem s tím spokojený, protože já to mám jako relativně běžné jezdění a občas si s tím bobnu. Já na to nechci moc nadávat, jenom to srovnání, když jsme jeli třeba po starém městě po kostkách, tak je to auto opravdu jako strašně vrže, jo. Opravdu pár let starý Camaro. Tím, že máš třeba úplně nový to auto, E21, no. Tak to bude ještě v pohodě, ale přijde mi, že ta kvalita těch interiérů, tohleto, že to prostě je... Jako, to, jak všechno, ne? Že asi jo, jako já, tak, mám, že... já mám na svojí E38 BMW, a teď mám pocit, že formuluji jenom o BMW, už se za to omlouvám, mám najít asi 600 000 km.
a jezdím s ní po Praze. A je to moje jakoby náhradní, asi desátý náhradní auto, mám ji asi 15 let, no máme ji v rodině 15 let. Já jsem to auto dal ségře a tak dále, prostě můj kolega ho používal, je to taková jako auta, auto jako taková děvka pro všechny, jo. A to auto je opravdu jako ve špatném stavu, je to jakoby vrak, ale má na to 600 000 km a já si jedu po kostkách a v tom autě nic nevrzne. A pak si sednu do novýho Mercedesa, nebo do Camara a to auto vrže, skřípe, je to prostě nechutný. Ale takže... seděl vedle tebe koza, otázka, odkud ty zvuky vycházely. Jo, to je možný. Takže jako, to je možný, to je pak, no ne, já jsem to chtěl říct jenom v tom kontextu, že tam ta navigace není. Ty prostě pokud nestrčíš kábel do telefonu a neuděláš si tam Apple CarPlay, tak to prostě ne. A přijde mi to jako nesmysl, jo, jenom jako tak jako nevím, úplně tomu nerozumím. Každopádně, my se známe už nějakou dobu a já jsem teďka úplně poprvé slyšel, že máš segru. Tak mi nezbývá, jako než se zeptat, ona je taky hranatá jako ty? Ale já bohužel jsem takový úkaz, jo, já jako jsem asi... někde adoptovaný z nějakého kostičkového světa, není nikdo tak moc hranatý jako já. Minecraft, jo? No, jasně. Ok, tak jo, tak to jenom tak. A když mi ještě jako teďka si mi napadlo, když jsi říkal, že E60 s rozebraným čumákem vypadá jak Hyundai. Jak je to třeba zrovna u Lagondy, když to auto je odstrojené, jak to hodnotíš za sebe ten, je to takový ten požitkářský automobilový pohled? To je vetřelec. Lagonda je postavená takže to vypadá normálně jako z Mad Maxu, prostě, jak když vidíte zrezlou obludu hranatou, tak je vyrobená ta karoserie a na tom jsou nanejtovaný a nalepený ty úplně tenoučký, opravdu milimetrový hliníkový panely, který dělají tvar toho auta, ale ve skutečnosti to vůbec není ta karoserie, na který to jako drží. To auto je normálně rámový, že máte prostorový rám hranatej, spíš to vypadá jako Tatra 613, je to celý zrezlý, není to ani ošetřený v té továrně. Pak to nějak nakydali nějakým asfaltem kvůli hluku, a aby to jako nebylo vidět. A z vnějšku toho auta vyrobili ty panely, které jsou vyrobené jako umělecký dílo. Opravdu, že vlastně to auto, i kdyby se třeba nabouralo, tak už ho nikdy nikdo neopraví. Ty tvary nikdy nikdo nevyrobí. Já jsem, mám i jako karosárnu v podstatě, že se zabývám renovacema karosérií na starý Aston Martiny, na starý auta. A to, jak těžký je zrekonstruovat Lagondu, já mám dvě ty Lagondy a tu jednu jsem se rozhodl v roce 2010 kompletně zrestaurovat do šroubku a 2600 hodin trvalo to auto rozřezat, vyvařit ten rám, ošetřit ho tak, jak by to mělo vypadat a znovu na to nalepit, nanejtovat a navařit ty komponenty té karosérie. 2600 hodin se dělala jenom karosérie na Lagondě. Jenom pro takovou představu publika, jsi schopen říct nějakou orientační cenu za hodinu, kolik se tak jako pohybuje průměrně, je jasné, že na každé práci to je trošku jiné, aby měl jako představu někdo, kolik taková renovace třeba jako může být? Myslím si, že dobrý klempíř dneska chce... já nevím, 300 až 500 korun na hodinu, když bude zaměstnaný, když to bude dělat sám na sebe, když vám to bude dělat firma, tak já myslím, že my tam máme 1300 korun bez daně na hodinu. Takže když si představíte, že vám někdo bude dělat projekt, který sebere jenom karosérie, dobře, tak nebudete renovovat Lagondu, tak budete renovovat nějakého jiného klasického veterána, tak budete renovovat to auto celkem 3,5 tisíce hodin. Tak si to vynásobte třeba tisícovkou nebo 9 kilem na hodinu, nebo 5 kilem a ono je to pořád hodně peněz, protože to auto za prvé sežere 3-4 roky času, někdy 10, někdy 2, podle toho, jak kdo to dělá, jaký je to auto a jestli se to auto restauruje, renovuje a v jaký kvalitě. A pak ještě na to auto nakoupíte náhradní díly třeba za 1,5 milionu nebo za 2 miliony, abyste, když to auto skládáte, tak abyste tam dávali nový ramena, čepy, tlumiče, pružiny, silendloky, abyste přetěsnili celý motor, abyste zrepasovali převodovku a tak dále. Prostě není možný na takovýhle auto dát starší pneumatiky, že jo, nebo něco takového. Jasně. Já tady dám jenom takovou malou technickou vsuvku a hned se k té Lagondě vrátíme. Já jsem tady někde před chvilkou fotografovi odezdal telefon a on úplně zmizel. A já bych ten telefon docela potřeboval být u sebe, tak jestli mě náhodou slyší a je tady někde Lukáš Ston, tak ať mi s dovolením ten telefon prosím pak přinese. Děkuju, Luky. A teďka teda zpátky k té Lagondě. Dalo by se říct, že je teďka podle tebe ve fázi top? Jakože teď už je to jako hotové, komplet, špičkové, tak jak bys si to představoval? Tahle rozřezaná nikdy nebyla. To je prototyp a první vyrobená čtyřka.
kterou vlastnil zakladatel a majitel Aston Martin Heritage Antwerpy. A on zemřel před pár lety a jeho syn mě kontaktoval s tím, že jeho otec by si přál, aby to auto bylo jedině u mě. A takže ta se ke mně dostala takovým nějakým osudem. A ta druhá, tak ta ještě není hotová, takže o tom ještě je brzo mluvit. No. Máš telefon? Jo, mám telefon a mám i nepřijaté hovory a tak máš dále. Máš telefon z pravýho umělýho zlata, to se mi líbí. Jo, někdo mě uháněl, tak uvidíme, snad to nebylo moc vážné. No, hele, zrovna tam teďka vyskočila App 110 Bugatti. To je, pro mě to auto je srdcovka už jenom z toho pohledu, že to je jeden z prvních modelů 1.18 od Buraga, který jsem jel. A jak ty to vnímáš? Já pokud vím, tak nějaké v Česku je. Je tady nějaká App 110? Myslíš EB 110? Oh, EB, jasně, samozřejmě. Jasně, promiň. Prosím, EB 110 v Česku aktuálně není, ale byly tady dvě nebo tři. Ty auta skončily poměrně špatně. Jedno mělo zapečený motor, protože ho vlastnil nějaký magor, který jako hrozně chlastal. A teď ode mě to zní blbě, že jo? Ale prostě on chlastal opravdu hodně. A jemu to přestalo jít na 12 a on místo toho, aby to auto odstavil, tak se podle mě napil vodky a dal plnej, že jo? Takže propálil píst samozřejmě a skurvil tomu ten 12 válec, který je jako quattro turbo. To auto má 4 turba na tom 12 válci. A to se povedlo tomuhle frajerovi a to auto s tím zapečeným motorem se potom prodávalo. Pak ho koupil jeden sběratel do Campo Galliana, prostě má to takový zajímavý příběh a prodávalo se to v Miláně na aukci, jakože v super stavu s původním motorem se vším. A bylo to český auto úplně totálně zdevastovaný. Tady myslím si, že jel někam na Příbram a tam spálil ten motor, ten frajer. Takže a pak se to prodává v Itálii jako 1A stav, jako špičková EB 110. Dneska to auto stojí 1 až 2 miliony euro a já se osobně znám s Románem Artiolim, což je skoro 90-letý pán, který založil v 90. letech v Campo Galliano tu automobilku Bugatti Automobili, tu italskou automobilku Bugatti, která vyráběla EB 110 a která nemá nic společného ani s moderníma Bugatkama a ani s těma starýma Bugatkama, ale on mi to vyprávil, že jako mladý kluk, to znamená někdy ve 40. 50. letech, si říkal, jak je možný, že tak úžasný výrobce, jako je Bugatti, přestal existovat. Jak je možný, že ta automobilka zanikla? A jeho celoživotní sen byl jí vzkřísit. A on v 80. letech už byl velmi mocný podnikatel v Itálii, v severní. A povedlo se mu v roce 15. září 1990 slavnostně otevřít továrnu Bugatti Automobili v Campo Galliano a začal vyrábět nejlepší auto na světě v té době, což byla Bugatti EB 110. V tu dobu v Anglii při sobotním vývoji bez nároku na mzdu vyráběli v Jaguar Sportu, vyvíjeli Jaguar XR 220, který byl ještě o něco dokonalejší a rychlejší. A v tu samou dobu už se připravovala výroba McLarenu F1. A v tu samou dobu Lamborghini představilo Diablo, který já úplně miluju a kdo říká, že Diablo je neovladatelný a tohle, hele, zase automobiloví novináři kecají. Jezdí se s tím krásně, je to super auto na běžný ježdění, na nákupy. Jenom sedíš trošku ze šikma. No, trochu se mu pálí spojka. Ze šikma sedíš, víš, v Testarose nebo v 512 BB sedíš mnohem víc ze šikma než Diablo. Diablo má tu perverzní nechutnou kapličku před sebou, to je jako jediný, ale jako Diablo je super a trošku se mu pálí spojka. Naposled, když jsem potřeboval oživit Diablo, tak musí člověk vyndat levý zadní kolo z Diabla, což není kolo, ale válec. A když to kolo vyndáte, tak odmontujete podběh a v tom podběhu je baterka. Takže si vám vybije baterka u auta normálně, tak to není takový problém. A teď, když se vám vybije baterka, tak máte chuť to auto zapálit, že jo? To jsem nevěděl. Přiznám se, že to jsem fakt nevěděl. A ty jsi dokonce promiň, říkal... já jsem jenom nedořekl to Campo Galliano toho Romana Artioliho. No, že on tě snad i provedl v té továrně. Tak on sám mi říkal, že tu Bugatti EB 110, ono je mu 90 skoro, jo? Myslím, že už mu je 90. Že on sám tu Bugatti EB 110 nemá, protože mu připadá nesmysl za ní neskrávat 2 miliony euro. Oni těch aut vyrobili asi 151 a všechny je prodali. A on sám jí nemá.
a říkal, že to je moc peněz, aby to za to jako dal. To je zajímavé, no, že to takhle od takového člověka. Ten trh vlastně neodpovídá ani tomu, co si myslím, bývalý majitel všech těch aut. Ta fabrika je velká jak tyhle ty haly, on to všechno zaplatil, jeho známý architekt mu vyrobil tu modrou továrnu a oni tam udělali nejmodernější vývojový středisko na světě a vyrobili nejlepší auto na světě a on sám ho nemá, protože mu připadá jakoby nesmyslná ta dnešní cena. Protože tady byla na prodej EB110 v bazaru černá za 3,5 milionu korun a nikdo ji nechtěl. A touto dneska stojí 50 milionů korun. Připadá vám logický si ho teď koupit za 50 milionů korun a očekávat, že bude stát 500 milionů korun? No jasně. Já nevím. Ten vývoj je takový. A když jsi mluvil v tom kontextu, že vlastně nechtěl nechat zaniknout něco, co bylo zajímavé, tak teďka v posledních dnech, týdnech, měsících se docela řeší Alpina, potažmo jí, řekněme, něco jako konec, možná úplný konec. A jak to vnímáš ty? Protože oni se nechali slyšet, že si fabriku nechají, že tam budou nadále servisovat auta, která mají, že si budou dělat nějaké svoje soukromé projekty, ale že Alpina jako taková už vlastně jako definitivně končí a jenom vlastně BMW bude lepit štítky Alpina na nějaké jako prémiové pakety svých aut. Je to smutný symbol doby, je to tak. Zatímco AMG se úžasně chytlo, Brabus začal vyrábět takový trošku divný věci. Hele, já jsem teďka potkal před dýnem stál od Carlose ten, od Vemoli, ten Brabus, to G-čko. Já vím, že jako... To by se to líbí určitě. Mně se to moc líbí. Jako, já jsem večer potkal Carlose a ten je mi sympatičnější než to jeho auto. Ne, mně se to fakt jako, jak to má těch 15 cm ty lemy ne, a ne, tak dále. Ne. Mě, jo. Ale za mě je to úplnej kýbl. Já bych s tím asi nejel ani do Lidlu pro rohlíky, což jsem teda v životě neudělal, ale asi bych to měl zkusit. Já mám na to jiný vkus, ale ať má každý svůj vkus. Carlos má svůj vkus na auto, ať ho má. Já mám jiný vkus a mně se třeba někdo zase směje. Já vždycky, když mě nabalí nějaká kočka krásná, mladá, tak je do mě úplně zamilovaná a říká mi, že jsem strouchnivělej. Že jsem konzervativní, já mám prostě rád starý věci, já mám rád, když... Já mám prostě bavoráka, na kterým mám 16 kola s takhle tlustýma pneumatikama, protože prostě to na tom bylo otestovaný a má ty nejlepší jízdní vlastnosti na tom. Většina lidí ty jízdní vlastnosti ani nerozezná, takže já mám prostě svůj styl, svůj vkus a je mi úplně jedno, co si o mě kdo myslí. A někdo prostě zase chce být jakoby vidět tím, že si dá, já nevím, kolika palcových chromových kola na auto, tím mu zničí jízdní vlastnosti. Zničí to auto de facto, je nepoužitelný, ale prostě jemu se to líbí, tak ať to dělá, je to jeho majetek. Není to památka chráněná, kdyby to dělal z Bugatti EB110, tak by byl konflikt, že to mě vadí, jo. To je jako když máte secesní barák na starém městě, tak si do něj nedáte bílý plastový okna, protože přijde památkář a uřízne vám hlavu, že jo. To samé, když si koupíte Bugatti Atlantic z 30. let, tak prostě na ní taky nebudete jakoby upravovat, nebudete ji tunit. Když si koupíte Miatu, když si koupíte, já nevím, Skylina, tak to auto je vymyšlený už s tím, že se tunit bude. A ta kultura kolem toho auta počítá s tím, že se to auto tunit bude a to auto vytuněný dává smysl. Jo? Ale jsou auta, které mě osobně vytuněný smysl nedávají. A původně G-čko bylo německý auto do Bundeswehru a jako... Já osobně bych jsme ho říkali, úplně... že politiku ne. Ne, politiku radši nebudeme řešit. Takže G-čko má být na baculatých pneumatikách a má jezdit v bahně. Každopádně na zdraví teda. A já doufám, že jsme to tak nějak jako tady zvládli teda i s tím prosekem, tak snad nám to teda ještě jedno, jak říkám, odpustíte. A s tím G-čkem. G-čko samo o sobě, jak jsme se vždycky bavili, tak má aerodynamiku letící cihly. A jízdní vlastnosti ledničky jedoucí po ledovém svahu z kopce dolů? Já si myslím, že kdo si kupuje G-čko, tak rád vraždí mouchy. Hlavně když máte G-čko AMG, když máte krabici, která jede 230 furt. Můj kolega měl, sbíral ty 65-ky AMG s 12 válcem G-čko. Vlastně všichni, kdo jsme v tom měli, tak se shodneme na tom, že to je nejhorší G-čko, že to je úplně k ničemu to auto. Ale prostě ten zvuk, to, že je tam ten ušlechtilý skvělý motor a že to je celý opravdu postavený jakoby AMG s posledním ručně stavěným motorem AMG, protože všichni víme, že nápis, že to je ručně postavený na AMG, když udělají 55 000 motorů za rok, to je trošku komický asi, že jo, když mají
2900 zaměstnanců, že by každý z nich uměl ručně poskládat motor. Já nevím, no, myslím tam si, ono že... to pak stojí v řadě a jedou se podpisovky, jak na koncertu Backstreet Boys, víš, to jenom jako počkrábnou. Takže jestli máte na nějakým AMG nebo na nějakém takovém autě napsáno, že je ručně postavený, tak jste taky ručně postavený. Jestli tomu věříte, takhle jsem to myslel. Hele, zbývá nám cca posledních 5 minut. A docela to uteklo, teda aspoň mě, doufám, že i vám. Vidím, že vás je tady pořád spousta, tak děkujeme za tu pozornost. Je to moc fajn. Je ještě něco, co bys jako takový, jak se říká, hranatý velkomaršál nebes chtěl sdělit svému lidu, který ti přihlíží a naslouchá? Já mám pocit, že ne, že lidé mi naslouchají dlouhodobě, ti, kteří chtějí, a nemám žádný specifický sdělení, jenom říkám, prostě včera jsme měli 104 let vzniku Československa, tak berte to jako vážný svátek, jo? Všichni se můžeme zbláznit z Vánoc a já nevím, z Velikonoc a ze Silvestra a nikdo neslaví 28. říjen, jo. Já jsem zjistil, že včera všichni lidi slavili nějakého Halloweena, jo, to je, nebo něco takového. Prostě my tady máme republiku a jsme tady, jako žijeme tady ve svobodě a v komfortu a i přes ty hrůzy, které se dějou poslední roky, poslední měsíce v Evropě, naše ekonomická situace, tak furt jsme jako samostatná země, která je součástí nějakého paktu. A já jsem procestoval celý svět a opravdu, nebo celý svět ne, ale velkou část světa. A čím víc jsem někde v nějaký jako prdeli, kterou každý jako hrozně chce poznat, tím víc si uvědomuji, jak je to tady skvělý. Tak si toho prostě važte a važte si toho, že teď máme víkend, kdy oslavujeme vznik republiky a že tady můžeme svobodně říkat, co chceme, svobodně můžeme jezdit autama, jakýma chceme, protože to už v Německu, v Rakousku nejde. Vy tady můžete tunit auta, můžete tady prostě jezdit 12 válcem po městě, nikdo vás za to nebude šikanovat zatím, doufám, tak jenom si přeju, aby to tak zůstalo. Teď mi připomněl, že vlastně Matez teďka, co kluci, co dělají u Kaškáru, tak teďka vydali nový díl z Lamborghini Esteo a tam právě popisoval, že byl u jezera Vertese, jak se to říká správně, nebo nějak tak, tomu říkáme Vertese, a že mu měřili výfuk na originálním stok jako STOčku. A... V Rakousku třeba je nezajímá, jestli máš, nemáš originální výfuk. Změří ti decibely a jdeš do prdele. Prostě tam nebudeš žádný hluk. To tak je. Což je vlastně jako hrozně divné. Marián kouká do telefonu a dělá, že to neví, ale on to určitě ví, že v Rakousku dostane přes prsty, když to, bude jezdit s hlučným a to má 812 taky na sériovém výfuku. Takže prostě říkám, važte si té svobody, kterou tady máme. Já vím, že plno lidí je naštvaných na naší garnituru a právem a jsou to debilové, ať už tato vláda nebo ta předchozí. Pořád je to furt, tady žijeme ve skvělém prostředí, v kterém my jako osobně, já tady můžu říkat úplný kraviny a nikdo mě za to nezatkne, nikdo mě za to nezavře. Můžu sem přijet 12 válcem, nikomu to nevadí. Prostě na západě je to úplně šílený, na východě je to taky úplně šílený a tady je to super. Tak jenom to je jediné moje poselství. Buďme za to rádi. Toho vážíte, no? Buďme za to rádi. Tak jo, já si myslím, že tím pádem by to asi mohlo být všechno. Já bych ti chtěl ještě jednou moc poděkovat, jednak teda, že jsi dorazil i přes veškeré komplikace, které se ti včera udály. Ale komplikace se mi neudály, prostě jsem se ožral, tak se omlouvám. Tak ona, někdy to je komplikace, někdy. Už zvoní. No už je tady náš zvoníček. Děkuju moc. Takže moc děkujem za pozornost a zítra... se k tomu stylově oblekl. Děkuju. A já teda jenom připomenu, že zítra v 1 hodinu tuším máme ještě jednou spolu rozhovor. Děkuju. A zítra se těším a vážím si toho, že jste tady, že jste si to poslechli. Děkuju.